Jak jsme opravovali obří parožnatku. Dostali jsme na předělání jednu hodně starou a hodně narostlou kokedamu s parožnatkou. A tady je zbytek té kokedamy. No jo. A tak to zkusovali. Parožnatka už má krásně narostlou misku ze sterilních listů. Už je ale hodně těžká a majitel se bojí, aby se závěs neutrhnul. Jdeme na to, jo? Protože má parožnatka už celý bal zarostlý, nelze jí udělat nový kokedamový bal. Rozhodli jsme se jí vytvořit jen novou vnější síťku na míru, ve které bude parožnatka zavěšená. Že se to ještě může zvětšit. Asi jo. Když takhle to je velký přesně v té přírodě. Výroba nové síťky pro zavěšení nám oběma dala docela zabrat. Eliška si dost zaposilovala jen držením těch asi 7 kilo a já si slušně zapotila u tvorby síťky s rukama nad hlavou. Celé jsme to společně tvořili přes hodinu. Nakonec ještě pořádný závěs, který unese celou tuhle obryni dalších pár let. A takhle vypadá úplně nový závěsný systém. Mimochodem, tahle kráska už se nezalívá namočením, ale zalevá se do misky z palistů, kterou si sama vytvořila a která pojme asi litr vody. Sledujte nás pro více rostlinných příběhů.